Takže já vás vítám u dalšího dílu našeho podcastu. Jsem tu opět s Charliem a dneska se budeme bavit o českém vzdělávacím systému a jak nás připravuje na život. Tohleto téma už jsme rozebírali v předchozím díle našeho podcastu, ale nesíli jsme ho rozebrat kompletně a do detailu, takže na to navážeme ještě v tomhle díle. No a takže Charlie, napadá tě k tomu ještě něco? No, naposled jsme skončili ty ekonomiky v podstatě, pak jsme pak tu češtinu, ale ještě jakoby předtím, než jsme začali brát tu češtinu, tak jsme měli rozebraný vlastně to, že by bylo super, kdyby na těch školách jakože představovali ty obory nějak a... Jo, přesně. Takže ještě nějakou další věc, nějaký další point, co by mohli udělat, aby nás to líp připravilo na život, nebo? Jakoby, nevím, mně přijde to jako vůbec nedebilní ty testy, že ty se učíš, že nesmíš dělat chyby. No, přitom chybovat je lidský a chybama se člověk učí, aha. Přesně tak a pak v tom životě budeš chybovat celý život, jakoby. Protože celý život se učíš. A navíc, když budeš v nějaké práci nový, tak rozhodně budeš dělat chyby na začátku, protože no, jasně. To bude nový. Ale to je, ty chyby, to je to, na čem se ty zlepšuješ nejvíc. No, ale čím se jakoby posouváš, protože ty něco pokazíš, z toho se poučíš, uděláš to příště líp a líp a líp. No jasně, až se vypracuješ jakoby do toho nejlepšího vlastně. Jenže kvůli tady tomu systému se budeš bát prostě ty chyby dělat, protože jsme na to naučení odmala a jakoby už jenom to, že jdeš do nový práce je velký stres a plus se ještě budeš stresovat tím, že nesmíš chybovat. Jako samozřejmě nemluvím o nějakých fakt jako velkých chybách, jo? Když něco fakt jako pokazíš hodně tam, tak to tě seřvou a tak. No jasně. Ale o těch jakoby základních prostě, když nějaký příklad. Dát příklad, no. Že já teďkom jsem taky jako lehce mimo, asi vím, kam tím míříš, ale jako... Budu zase dlouho vymýšlet, jak to říct, zase to nemůžu podat. Já jsem nepracoval, takže nemůžu říct nějaký příklad z práce, ale jak to máme říct? Když prostě, já nevím, když poprvé začneš třeba upravovat fotky, tak v ten moment si myslíš, že to vypadá dobře, přitom vůbec a za půl roku se na to koukneš, že je to strašný a že bys to takhle v životě neudělal. Že vlastně si uvědomíš, kde byly ty chyby, to děláš v průběhu. Tak jo, jdeme dál teda. Tak já to dopovím, protože se to useklo. Tak jo. No, takže abych to nějak teda dořekl, s tou fotkou, že vlastně ty, když uděláš jakoby z začátku, když neumíš s těma fotkama, od toho se to tam učíš, že jo, tak ty upravuješ, uděláš tam nějaký chyby, třeba v tu chvíli si myslíš, že je to dobrý, jo, nemusíš se to hned uvědomit, když je to pro tebe nový a tebe ten učitel, pokud je dobrý, jak máme my, tak tě na to upozorní, vysvětlí ti to, jak to jde udělat líp, ale dá ti tu volnost, jak to chceš mít, jenom na to upozorní, že tohle jako není dobrý a vysvětlí ti prostě, co na tom nebudeš chápat a jak to udělat. Takže ty se z toho v ten moment poučíš a budeš mít ten prostor na to udělat líp. No jasně. Což v těch testech, kde se to musíš prostě nabiflovat, nemáš. Třeba u těch diktátů. Že máš takhle velký diktát, kde třeba fakt umíš jako dobře tu gramatiku, fakt ses třeba učil, jo, děti to,
ale nějak ti to třeba nedojde, omylem se prostě připíšeš, uděláš tam 2 chyby a máš 3. Jo, tak jako stane se, no. Jakože chápeš ten princip, takhle by to prostě nemělo být. Jo, jasně, mělo by to fungovat prostě. Jo, s tím, že ty už ses prostě nabifloval, jsi si jistý, že to umíš, jo, máš radost, že to jde, že ses fakt na to dobře připravil a teď nějakým 2 přepsání z takovýhle textu dostaneš prostě 3. Akorát tě to naštve a demotivuje. Ještě víc. Jasně, takže... Takže se mi ten systém vůbec nelíbí. A ještě mám pocit, že se usek ten druhý point, radši ho řeknu znova. No. Že je ještě další velký problém u těch testů, hodně u těch velkých. No. Že ty se naučíš na to předem, ale jakmile se napíšeš test, tak ti to odejde. Jo, vypadne ti to z hlavy a prostě... Ani nemáš z toho nic. Jo, jasně. Což ty průběžný jsou v tomhletom třeba lepší, i když pořád nejsou ideální, ale pořád ti trošku v té hlavě něco zůstane. A víš toho víc za ten půl rok, než když se naučíš na tu jednu pololetku nebo souborku a pak to vypustíš. Protože musíš psát zase jinou. No, jasně, no. Ale v tomhle stavu je to prostě blbý, no, ale jako... Já vím, že my nemáme jako nic jiného, ale přece jenom tady ten systém už je tady až moc dlouho a mělo by se s tím něco dělat. Já vím, že se mi to lehce řekne, protože jako co to dělají, ale... Ale co si budem, chtělo by to spoustu reform toho českého školství, ohledně prostě... Hlavně ohledně osnov, actually. Že ty osnovy jsou jako už docela zastaralá věc, podle kterých se učí, jo? Třeba na základce a to, že to takový jako... Nebo toho tam je tak hodně, za ten rok, co se to máš naučit a nestíháš to třeba dobře ty. No, jasně. Ale pak jakoby díky tomu, že ty osnovy jsou prostě zastaralý a dnešní společnost funguje trošičku jinak, tak tam často najdeš věci, které ti prostě k ničemu nebudou. Fakt jako... Vraťme se k tomu, co jsme probírali předtím, respektive k hlavnímu tématu. Takže vlastně, hold up, aby jsme si to zrekapitulovali, tak přijde ti, že tě škola připraví dost na ten život, nebo ne? Podle mě skoro vůbec. Jo? Že to má jako tolik nedostatků, že ani moc ne, jo. Že tam jsou největší problém prostě ty chyby, to tě ovlivní hodně. Když strašně let se bojíš takhle něco podělat. Že pak se z toho zbytečně dál stresuješ a pokazíš to víc kvůli tomu, že se stresuješ. No jasně. No a potom jako ta střední, když jako se zamyslíš nad tím, připraví tě to nebo ne? Střední je v tomhletom lepší, ale furt si myslím, že moc ne. No takhle, připraví tě to aspoň v rámci jakoby oboru. To jo. To seš ready, ale jinak všeobecně... Nedá se to říct o každý střední, protože všude bereš něco jiného. Jak jsem říkal o té ekonomice, tu taky nebereš všude. No to je vidět. Jde o tu školu, no, jako jak to tam berou, jak je to tam nastavený, protože jak říkám, na rozdíl od té státní, my máme tu volnost, oni takovou nemají, takže to tě taky nastaví prostě jinak, když do tebe jedou víc za každou chybu, jakože fakt hodně, tak tě to dost pak poznamená, bojíš se chybovat víc, stresuje tě to a musíš jakoby zase jiná věc, co jsem se jako naučil jinde, že dělám věci včas, což jsem dřív neuměl. Taky na poslední chvíli. A sice mě všude vždycky vydeptali, jako když jsem to neměl za pár dní, jakože fakt dost, ale naučil jsem se to. Možná kdyby ten přístup byl trošku jiný, že kdyby bylo to jenom bu, prostě to dodělej,
tak by to podle mě úplně stačilo, než do tebe jet celou hodinu za jednu chybu, jako to mi přijde debilní, strašně. Takže tohle je fakt asi největší problém. Ta střední, jako, je to o škole, prostě. Obecně se to říct nedá, že tě to připraví. To asi ne, no. Ale tak jako, ne, asi máš pravdu, asi fakt jako moc ne, no. Na ten obor, do té práce asi ale jako v řešení normálních, řešení problém práce s lidma. No, třeba, nebo prostě jako celkově problémy v životě jako mimo práci, tak na to tě asi úplně moc nepřipraví. No. Protože oni si všichni myslí, že když ti dají skupinovou práci, že to připraví pracovat s lidma. Ne. Protože to by se museli v té skupince zapojit všichni a to se nikdy nezapojí. Vždycky tam je jako, pokud to není zrovna skupinka fakt jako pracovitých v té třídě, tak se tam vždycky vůbec najde minimálně jeden, který prostě nic nedělá. Buď protože ho nezapojí, jo, že už tam prostě mají všichni co na práci, takže mu nemá co dělat, anebo prostě prokrastinuje a nebude to dělat. No jasně. No a pak tam jsou taky ti na tu druhou stranu, který jsou pracovitý, který to udělají jako všechno. Ale i tak to dělají. Mi přijde z poloviny, že za sebe spíš. No jako určitě, protože na to máš vlastně jenom ten svůj vlastní pohled, pokud prostě skupinka 5 lidí, z toho 4 lidi nic nedělají a jeden si to vezme celý na starost, tak jasně, že to bude jako jenom za něj, protože to je braný z jeho pohledu a ten zbytek se jako na tom nepodílí, tak jak to má jinak zpracovat? Ono většinou pracují 1-2, no, s tím, že jeden to se píše a druhý to dá informace. A ten zbytek tam prostě sedí, třeba ani neví, co mají za téma. Teď tam jdou to odprezentovat před tu tabuli a prezentují to ti, spíš ten, co to sepsal, protože se v tom vyzná. No a nebo ty, co to nesepsali a byli laxní, tak improvizujou. Přečtou to s chybama, jo, obvykle, protože nevědí, co je to mačmáraný, je to prostě úplně lajdácký a jako případně improvizace, když se to echt jako pokazí a nazdar, dobrý. Odprezentovali jsme to, super, skupinová práce. A je to vlastně ty práce jenom proto, že to dělat musíš, jinak prostě dostaneš blbou známku. No jasně, no. Takže to je jediný důvod, proč to ty děláš. Jinak jako skupinovky jsou jako docela demotivující, nebudu kecat, jako, ale za mě určitě, jo, že prostě já nevím. Jako já mám rád skupinovky, jelikož jsem extrovert, ale... Takhle, myslím si, že by bylo lepší, kdyby byl nějaký projekt a ty si sám mohl rozhodnout, jestli budeš to dělat jako sám za sebe, že solo, anebo jestli s někým budeš ve skupině. Sice asi to pak jako bude lehce nevyvážený, občas to tak je, jo. Ale z většiny, udělejte si skupinky. No. Ale tak jako u nás teďkom na škole, tak některý učitelé tak jako to provozují, takže jako kdo chce, může, kdo nechce, nemusí, jo. Ale... To jo. No když už, tak to stačí do té dvojice. Ale jo, asi úplně v pohodě, no. I tak. I když se jedná o větší téma, tak úplně bohatě. I tak v některých případech to je, že to dělá ten jeden, ale je mnohem větší šance, že se do toho zapojí oba a budou spolupracovat, než když bude 5. No, tak to určitě, protože jeden člověk asi jako 5 laxních jako dalších lidí asi k ničemu nedokope. 5 houby, 4, pardon. No, protože když už tam dáš 2 je dobrý, když už tam dáš toho třetího, co bude dělat ten třetí číst, takže celou dobu se nezapojí a pak to jenom přečte s chybama. Proč prostě nemusí nic dělat? No. No, nevím. Takže jako, oni si myslí, že to připraví, ale vůbec. Protože když si zvykneš takhle pracovat po těch velkých skupinkách a seš třeba konkrétně ten, co tam vždycky nic nedělá, z důvodu, že prostě nemáš co,
tak se na to zvykneš za těch hodně let a můžeš to pak dělat i v práci s lidma, No, jasně. kde na tebe budou prostě naštvaný za ten přístup a budou si říkat, co to je za člověka, to tady nechcem. On prostě ani nedokáže spolupracovat. Jo, že hele, on není ochotný prostě spolupracovat ani nic dělat, tak proč by teda byl? No, jasně, chápu ten point. Pomalu můžeme to téma uzavřít a načít nový, teoreticky. Nebo máš tomu ještě něco? Protože já bych to ještě trošku to, protože já jsem tady přemýšlím, co by se mělo vlastně v té jako škole dělat, aby ti to připravilo. No, ale nevzali jsme to ještě z té části, jako co je dobrý. No. To je jako taky to je druhá dobrý strana otázka. mince, jo, že prostě tady si můžeme hrát na co by kdyby, jo, a jako prezentovat tady nějaký svoje nápady a ideje a cokoliv, ale jako... Dobře, tak první dobrý, no, co mě napadá, je, že to naučí té samostatnosti. To každopádně, že učíš se Protože- sám, že jo, píšeš testy sám a Všechno musíš dělat, to je prostě pokud to neuděláš, tak je to tvoje chyba. tam jedeš jako sám na sebe, no, většinou, pokud se teda nejedná o ty skupinovky, jo, to už je pak horší. Takže to je taková první věc, co tě jako připraví, jo, tohle je dobrý. Že dokážeš prostě ty věci dělat sám. Pak my máme dobrý, jak se rozvíjíme v těch nápadech v tom oboru. Jasně, Že takže my máme volnost. Kreativita je na naší škole dobrá určitě. Jako je to znát i po tom 3/4 roce, co tam jsem, tak je to u mě znát. Dřív jsem měl hrozný problém s nápadama na videa. Teďka, jak musím pořád něco v té škole vymýšlet, vytvářet, musím si udělat návrh, musím si vymyslet, z čeho to budu dělat a rozměry a jak to bude velký a jestli to vůbec jako bude pasovat k sobě. A teď mi tam skáčou čím dál víc ty nápady, protože už jsem v tom, že prostě musím u toho přemýšlet a napadá mě čím dál víc věcí časem. Jo, jasně. Že se prostě ta mysl rozvíjí a je to pak super. Teď už nemám problém s nápadama, už to prostě jde samo. Možná prezentování před lidma. Jo, asi bych to taky jako vypíchnul, no. Akorát jak kde teda. Protože někde na to kašlou, že moc neprezentuješ tady, jo, ne tolik, ale možná by bylo lepší, ačkoliv je prezentování pro mě dost nepříjemný. Tak, ale musíš se to naučit a jasně. musíš vystoupit z té komfortní zóny, že jo, a odprezentovat lidem, protože v budoucnu to budeš dělat hodně často taky, takže... No právě, že možná by bylo lepší, kdyby se prezentovalo častěji. U nás se teda prezentuje hodně často. Nebo jako takhle. Aspoň na češtině. To je jako zaznamenávám výrazně víc prezentací a prezentování, než jako v předchozím ročníku. O tom žádná. Čeština, literatura. No, a ještě možná teoreticky jednou za čas, když máme ty prezentace, tak ten jeden odborný předmět, který my dva máme společný, multimediální kultura. Já tam taky, no. Ale jediný předmět, o kterém prezentujeme, je ta čeština, k čemu jsme se ještě nedostali, protože chyběla. Takže prezentaci, kterou jsme my měli ve dvojici odprezentovat možná už před měsícem, tak stále jsme se nedostali. Že to je prostě opožděný, takže to je jediný. A pak v tom MMKčku se často dělají prezentace. Jo, to je skvělý. Ale neprezentuješ to tak často. No, protože tam si můžeš rozhodnout, jestli to prezentovat budeš nebo ne taky. No to je věc první, to my jsme jako měli tak nějak jako párkrát, jo, že se nám stalo. Nebo když se to pošouplo, jo, tak prostě několikrát učitelka chyběla, viď, pak jsme se k tomu vrátili a ona řekla, no a tak jako, kdo chce, může nám to odprezentovat, kdo nechce, tak jako nemusí, jo, a pak jako v pohodě. To je dobrý. Na tohle je to já mám káčku dobrý, ale i taky neděláme tak často, nebo...
I na minulý škole jsme nedělali často. Jednou jsme měli dělat prezentaci, kde jsme se prostě představili. Pak jsme dělali do nějakých předmětů, občas nevím, jestli to bylo na fyziku, asi na fyziku, kdy to bylo jednou za pololetí, což je taky málo. Jakoby. Jestli se chceš prostě naučit prezentování, ono se to rozhodí. Protože zvlášť pro ty, kdo nevědí, co chtějí dělat, tak se to tam může objevit. No jasně. Prostě nevyhneš se tomu. A tak je to pořád málo. A pak už jsme moc nedělali, no možná nějakých odborných předmětech, ale nebylo to jako tak často. Takže možná si myslíš, že těch prezentací by mohlo být víc? Určitě. Jo. Protože když děláš třeba ty 2 za rok, jo, plásnu, když je třeba nějaká škola, která má jenom ty 2, tak nic ti to tolik nedá, jakoby nemáš se tam kam posunout, protože ty si to odprezentuješ třeba na konci toho 2. pololetí, řekneš si, dobrý, mám to za sebou, už ani nechceš dál prezentovat, protože ti to třeba, nevím, není příjemný, nic si z toho nevezmeš, nemáš se kam posunout, protože do té doby, než budeš dělat tu druhou, tak už zapomeneš to, co jsi dělal předtím, jakože nevšimneš si těch chyb, jak jsme o tom mluvili. No jasně. A je to pak pořád na stejný úrovni a není se kam posouvat, což ti tolik nepomůže pak prezentovat a komunikovat s těma lidma. Dobrý, tak já ještě dám poslední point a pak to zakončíme. Jak jsme se bavili o tom, vlastně o těch nedostatkách, co se týče té přípravy na ten budoucí život, tak mě napadlo ještě jeden. A to je práce s informacemi na internetu. Jo, že prostě vzhledem k tomu, že 21. století je století, který je jako strašně moc, neskutečně ovlivňovaný internetem, celá ta společnost, jo, prostě všichni, všechno, vyvíjí se to nějak a ta technologie pořád jako postupuje dál a dál a prostě se to vylepšuje a tak, tak by bylo potřeba vlastně už jako od malá nějak ty děti a lidi učit, aby byli schopní nějak jako filtrovat ty, já nevím, hoaxy, jo, a prostě takový ty fake informace a aby se v tomhle tom jako nějakým způsobem uměli pohybovat a do budoucna se jim to bude hodit taky hodně, protože všechno je dneska na internetu, že jo. A tím, že tu máme prostě umělou inteligenci, tak jako postupem času se taky dopracujeme do té fáze, kdy pak už nerozeznáš, co je reálný a co není, že jo. Že to bych chtělo jako taky docela, ale to už chtělo i dřív, jo, že třeba, já nevím, začít s tím, jo, třeba 2.15, 2.20, aspoň, nevím, nějak. No, oni se těm technologiím všichni vyhybají, protože máme zakázaný mobily, že je používáš jen, když ti to dovolí, nebo když jim to nevadí prostě. No jasně, ale je potřeba o tom mluvit stejně, když je nemůžeš používat, tak nebo jako pak vylezeš mimo školu a normálně ho používáš normálně, jako seš na tom internetu, tak je potřeba, abys věděl, co jako je oká na tom internetu a co není, aby z tebe potom jako nebyl úplně vypatlaný člověk, že? No, nebo bychom je mohli používat víc, jakože součást výuky, že by jako, protože jediný, kde je použiješ jako fakt ve výuce, tak je, že najděte tohle někde. Což mi přijde málo, jakoby teďka nemám jakože konkrétní příklady, jak by se mohly využít, ale nevím, podle mě by bylo lepší, kdyby aspoň v nějakých předmětech by se jako s tou technologií víc pracovalo. Že mi přijde blbý, když se to takhle jakoby zakazuje, chápu, že to ruší a tohle, ale kdyby se to využívalo,
v té výuce tak neděláš tolik to, co tam nemáš. Když by tě na tom nějak zaměstnali a měli bys u toho, co dělat, jak jsem říkal v nějakém díle, jak si ten učitel přines k tomu nějaký ty produkty prostě, tak jsi měl něco dělat a ještě to poslouchal. No, jasně. Což bylo super, takže kdyby se to využilo nějak s tímhle, že bys něco dělal k výuce na tom mobilu a ještě by u toho mluvil, že by to bylo možná i lepší. No, V některých předmětech. V tom případě by se mohl tak rozvíjet i multitasking. No, určitě. Který je docela důležitý. To by bylo dobrý, to třeba hodně vůbec neumím. Já jsem si všimnul, jo, že to je věc, kterou asi úplně neovládáš. Když někomu odepisuju, tak na mě nesmíš mluvit prostě. No, ale je to potřeba se to naučit, jo. Že ten svět tě prostě zahltí jako tolika věcma, že fakt je potřeba se v tom nějak jako zorientovat a udělat třeba pár věcí naraz, jo. Jako není to dobrý to praktikovat pořád, ale někdy jako je potřeba to umět. Takže bychom asi mohli i uzavřít tohleto téma pro tenhle ten díl. Takže... Někdy to možná někdy ještě načneme, ale už jenom tak jako okrajově. Jo. Dneska jsme to do detailu. No, jasně. Takže pokud se vám ten díl a celkově náš podcast líbil, tak zanechte like. Kdybyste s náma v něčem souhlasili nebo nesouhlasili, tak nám to určitě napište dolů do komentářů. Charlieho kanál bude dole v popisku a my se vidíme u dalšího dílu. Zatím. Čau.